Krásný den, dámy a pánové, tady Tomáš a Pája z online tanečních lekcí Boldy Dance. No a vítáme vás v kurzu pro začátečníky Tančíme bačátu a v této lekci se naučíme a zatančíme si základní krok. Jdeme na to. Základní krok vypadá takto. Jdeme. Raz, dva, tři, ťuk, pět, šest, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Je to absolutně jednoduché, možná to trošičku připomíná tanec ča-ča-ča, protože jdeme do strany, dva malé úkroky. Pojďme se to teďka naučit a ukázat si to každý zvlášť, jo? Teď se to naučíme jenom pro trénink, oba dva stejně, to znamená, oba dva půjdeme od levé nohy doleva, jo? Takže jdeme na to a raz, dva, tři, ťuk, pět, šest, 7, ťuk, OK? To je všechno, přátelé, ještě jednou. Jdeme od levé nohy a krok, přísun, krok a jenom ťuknu, to znamená, že tu nohu mám volnou a jdu zpátky 5, 6, 7, ťuk. Jenom ťuknu, mám ji volnou, jo? Jdeme na to, zkusíme dvakrát za sebou. Pozor, a raz, dva, tři, ťuk, 5, 6, ještě jednou, raz, dva, tři, ťuk, 5, 6, 7, ťuk. Mám tu nohu volnou, jdeme, raz, dva, tři, ťuk, protože s ní jdu zpátky. 5, 6, 7, volně, raz, dva, tři, ťuk, 5, 6, 7, 8. OK, to znamená, že kdybychom raz, dva, tři zatančili tak, že tu nohu položíme a dáme na ní váhu, tak kterou nohou najednou máme jít, jo? Takže ještě jednou pojďme na to, vy od levé a raz, dva, tři, ťuk, 5, 6, 7, 8, raz, dva, tři, ťuk, 5, 6, 7 a tiki, tin, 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 tiki, tin, tin, tiki, tin, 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 tiki, tin, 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 tiki. OK, máme? Přátelé, pojďme si to zkusit zatančit v páru. Pánové, nabídneme dámám dlaně, dámy takhle položí ručičky na nás a úplně volně chlapi od levé, dámy od pravé. Jo, teďka je ta výměna, že dámy začínáte od pravé nohy, akorát kroky jsou samozřejmě úplně stejné. A takže chlapi levá, dámy pravá a jdeme pomaličku, malinké kroky, jo? Raz, dva, tři, ťuk, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, ťuk, pět, šest, sedm, osm. Pánové, postavte se k obrazovkám levým ramenem, dámy pravým ramenem, tak abyste byli stejně jako my, jo? Takže ještě jednou uvolníme trošičku kolena, protože bačata je trošičku níže posazena a zkusíme rozhýbat boky, jo? Jdeme na to. Pozor, chlapi levá, dámy pravá. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, ještě jednou. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, 7, 8. Takže to byla bačata, základní krok pro začátečníky, dámy a pánové. No a my se na vás těšíme v příští lekci. Mějte se krásně a natančenou.